Tak Tomáši, ty jsi vyhrál nejlepšího brankáře vlastně tady turnaje. Čekal jsi to? Ne. A jak dlouho děláš brankáře? Děláš od začátku to, co hraješ fotbal, nebo jsi přestoupil z nějaký jiný funkce? Ne, tak já jsem hrával rok normálně jak kdyby hráč a pak jsem řekl trenérovi, že to chci zkusit v bráně, byl jsem v bráně dobrý, tak už mě tam nechal. A co tě k tomu vedlo vlastně zkusit to brankáře? Co jsi hrál předtím přímo za post? Tak já jsem hrál všechno, jako já jsem hrál útočníka, obránce, já jsem se tak střídal, mě trenér furt střídal v jakýmkoliv pozici. Jak je tvůj oblíbený hráč ze světového nějakého fotbalu? Máš někoho oblíbeného? Tak třeba Ronaldo, Messi. A z nějakých českých fotbalistů? Tak to je třeba Pilař.